Chtěli jsme se podívat, jak se připojuje a pracuje s takovýmhle Commodore Wi-Fi modemem. Užili jsme verzi bez LCD displeje, nahráli jsme terminál. Musíme si ověřit správnou rychlost. Máme nastaveno. Připojíme se Wi-Fi. Jsme připojeni. A teď se připojíme ke komodorácké BBS. Vytáčíme normálně příkazem ATDT, URL. A na portu 6400 a můžeme se připojovat. Necháme 40 znaků na řádku, hitneme Enter to continue a jsme připojeni k AltiWorldu přes náš internetový modem. Teď už jen vyplnit uživatelské jméno a heslo a přes internetový modem jsme připojeni k BBS. Podíváme se, jací tam jsou jiní uživatelé. Zřejmě dobrý oddíl čilá BBS se spoustou uživatelů. Teď jsme tak v půlce seznamu jmén. Tak a opět nás vyzývá přihlášení. No já se teď přihlašovat nebudu. Já se odpojím a vyzkoušíme si jiný modem anebo jiný počítač. Připojili jsme teď C64.net modem. Na disku máme utility internetové a vyzkoušíme, co spolu budou dělat. Asi bychom měli začít vyzkoušením konfigurační utility. Vyzkoušíme ji. A inicializujeme modem. Vyžaduje firmware 1,5 a vyšší. Tak uvidíme, co nám řekne. Zkusili jsme VGET, ale s modemem se bavit nechce. Firmware zřejmě neodpovídá. Tady jsme modem k počítači Commodore VIC 20. Nahrali jsme NinjaTerm a jsme připojeni k BBS AltiWorld. Ovšem, i když by měla být pecky friendly, tak tohle to má být ten obrázek, co se zobrazuje na C64. Ovšem, tady je kódování nějak rozhozené, takže ho nevidíme správně, i když by NinjaTerm, což je použitý terminál, měl být kompatibilní s touto BBS-kou.